Takže vítejte u dalšího pokusu, já jsem Týna, toto je... Já jsem Kačka. Kačka, ano. A my jsme si pro vás připravili další pokus, který se jmenuje Elektrický duch. Tak co na to budeme potřebovat, Kačka? No, nějaký vlněný hadr nebo co, ale sám nám přinesl čepice. Potom kapesníky, nůžky, balónek a... Fixu. Tmavou. Nebo můžete jakoukoliv, ale nejlepší je taková tmavá nebo černá. Jak na to půjdeme? Takže první si vezmeme z té papírového kapesníku nebo utěrky, podle toho, co máte doma, si vystřihneme každá tři duchy třeba a potom jim dokreslíme obličeje. Takže jdeme stříhat. A já si to asi předkreslím, že já neumím vystřihat ducha. A jak mám udělat ducha? Prostě bubu. Aha, tak to je nové. Prostě takového toho klasického. Jenom jako takové že? Jenom takové ze Snapchatu. Blouček, prostě se jenom také to tohle, jo? Ano, ano, můžeš. Pohni, já chci taky kreslit. Maru! Přines moje jaktovky to nůžky. Pouzdro mám v druhé kapse uprostřed pení. Děkuji. A teď všichni víme, kde má Kačka nůžky. To je to, ještě ty rozbité, ne, kuky? Ne? Kuky nevnímám. Bubu uděláme velkou pusu. Ona se s ním moc hraje. Vypadá spíš jako pes. Takový krásný pejsek z toho vznikl. Krása. Mano! To je poznámka i pro vás, čím to bude prostě tenčí, tak tím s nás to zvedne. Tak jdeme stříhat další paduchy, ustřihneme zase další. Něco jako půlkruh, ale není to půlkruh. Ty no krása. Že jo, nádhera. Nechcete to jen to tady si nakreslit za mě, já kreslit neumím. Prosím mě, to si fakt tak marná, že prostě nedokážeš ani nakreslit debilní oči a drž... Však se podívej, jak to vypadá. Můžu nafouknout zatím ten balonek? Stačí to? Jo, stačí. Tak to radši neskopuji. Kde ta maruna? A to vypadá jako náhrobek. Už ta maruna strašně zdržuje. Tak toto dáme někam. Ale si bylo všechno. Dohaje, nic se neví dělat, Kači. Máš to rozpět. Nic se nestalo. Spadlo ti to dolů. Na. Prvo to nedělej. Ale ještě to máš takové blbé kapse, že jako tam máš ještě všude zvýrazňovače, máš tam ještě všude fixy a bordelek tam. Bordelek! Jak dva? No jedem, mám to, počkej. Máme fešné duchy, máme jich 6. Pět a pět. Já se jich matika. Dva. Moje matika není moje silná stránka. Tak, máme nakreslené ksichtíky. Pomocí tady toho... Dejme tomu hadru, připomínám, že to má být vlněný hadřík, tak nabijeme balónek nábojem, neboli statickou lešinu. Statickou. Víš, co to dělá zla sama? Jo, to si ti postavím. Ano, si jo, to divně, jsem dobré. Ne. Ono víš, to víš. Takhle podobně budou fungovat i ti duchové. Nemysli na to! Že nabijete balonek statistickou elektřinou, pardon, jestli to říká špatně, statistickou elektřinou. To je statická elektřina, ne statistická. A to samé se vám může stát i na trampolíně. Tak, a co teď uděláme, Kači? Teď zkusíme, aby nám... No prostě by nám měli ti duchové letat. Pořádně to nabíjí. Vydrví to. To vypadá. Můžu? Mě to baví. Já ti tenom ukážu, jak se to dělá správně. Co se nezvedá? Ono se to tam přile. A dívej, tady toto se už odpozuje. Tak ne. Tada! Nějak ti to ten, jak se jmenuje, Jarda ti to vzal. Vysvětlení tohoto pokusu. Záporně nabité náboje balónku. Pomocí statické elektřiny? Statické. Statické elektřiny. Jak drhnete tím vlněným hadříkem nebo mojima vlasama, tada, tak vám budou jakože tak poletovaný vlasy a takhle vám to může dokonce zůstat. To samé můžete znát i z trampolín, když skáčete, tak tam taky existuje ta statická elektřina, která vám zase nabije
vlasy opačným nábojem a tím se prostě zvednou. A to je asi všechno. Doufám, že jste všem rozuměli. Rozumí asi všemu, Kači? Kam odcházíš? A ona jde zkoušet statickou elektřinu v praxi. Tak asi se rozloučím jenom já. Tak se loučím i za Kačku. Tak se mějte. Ahoj!